jeskyně, první Barrel Race juniorka je v aréně. A jakmile dají rozhodčí znamení, jakmile projde mezi těmi dvěma kužely, začne její Barrel Race. Za každé převrácení barelu 5 vteřinová penalizace. A Redis se vyrazila. Obtáčí se svého prvního barelu. Obtáčí třetícu a rychle do cíle. To je první jízda 22,307 pro Devesu. Připraví se Markéta Přikrylová. Mimochodem ten kůl stranavý, na kterém Devesa objíždí, to je právě ten, na kterém se děti už za malou chvíli budete moci projet. Takže vydržte ještě chvíli, prckové, za malou chvíli na strakáči se budete moci pomozit i vy. Ale Devesu ještě čeká druhé kolo její druhá jízda mezi panely. Připraví se Marcelka Petrašová, ale teď už v aréně Markétka. Bravo, bravo, Markéta má, jestli si zemře pamatuju, 7 let. Tady. 10. Pardon, 10. 13-letá Marcela. Tohle věku nevím, jestli řeknu Marcelka, jestli se neurazí. Už se urazí, takže Marcela. Marcela Petrašová, na koně se sympatickým názvem, ten kůň se jmenuje Boris. Hezčí jméno tady žádný kůň nemá. Druhý barel. A cílová rovinka. A šup tam rychle 21,775 pro Marcelu a Borise. Teď přeskočíme do té nejmenší věkové kategorie mezi děti. Adelka Urbanová. Adelka má kolik? 6? Adelka má 6? Adelka má 7. 7-letá Adelka Urbanová. Tak a jedeme. Teď jdeme na Adelka. První zatáčka. A můžete jim to vzbudit, pokud chcete. My to budeme mít všechno poznamenáno, takže všechno přesně víme. Filip Kiss. Filip Kiss. Kolik má Filip? 5. 5-letý Filip. Počkáme, až rozhodčí dá pokyn, už ho dal, takže Filip už je do arény. A opět Filip na Borisovi. A připraví se sami Češek Urbán. Takže vyrážíme s 5-letým Filipem takový lehký doprovod, ale to je povoleno v této kategorii.
důležitější než vítězit je zúčastnit se. Ale pokračujeme. A ještě si dáme cílovou rovinku. Trochu to pouchá do toho zadku, ale nakonec to zvládl, paráda, paráda. Ten čas zase, který je na světové tabuli, nedává úplně smysl, ale my máme ten správný poznamenán, takže potom při slavnostním vyhodnocení uvidíme. No a teď nejmladší ze všech účastníků, Doníček Urbán. Tříletý Tóňa, drsný frajer. Ještě drsnější trochu. A tříletý Tóňa. Tóňo, zabavej diváků, jestli můžeš. Mávej, můžeš mávat jednou rukou? Ne, radši ne. Ne, na tomto vidím, že by bylo, že tě chtěli jet rychleji, ale Monika běží moc pomalu. Takže takhle nějak začínají všichni kopojové. Zpátky na začátek startovního pořadí opět mezi ty větší holky Denisa Bursíková. Druhé kolo. To je to dětské.